Ahoj, kluci a holky z oken a okolí. K jadu patří také vajíčka, ptačí zpěv, rozmnožování ptáků a právě hnízdění a kladení vajec. Tak a konečně se s vajíci roztrhly pytel. Nicméně tohleto první vajíčko nepochází z Čech, ale přišlo až z Tennessee. Naše videa totiž nesledují jenom žáci, kteří jsou zrovna v zahraničí, jako je třeba Kuba na Novém Zélandu, ale začali sledovat i třeba Češi, kteří uvízli někde v Americe, v Kanadě, na ostrově Jersey a někteří z nich se taky zapojili do posílání fotografií, takže naši diváci z Tennessee mi napsali, že jim na hrušce zahnízdil tento pták a ten pták se česky jmenuje drost stěhovavý. Možná vám přijde exotický, protože podobně zbarvený drost u nás nežije, ale v té Americe je prakticky stejně často k vidění jako třeba u nás náš drost zpěvný. Takže ještě jednou drost stěhovavý od našich diváků z Tennessee. No, pravdou je, že to není, nebylo to první vejce, které jste mi poslali, protože jste mi posílali třeba vajíčka vašich slepic, takže máme vajíčka slepic, jenom připomínám, že slepice správně se nazývá kur domácí slepice, je tedy samička od kura domácího, ale slepice je třeba také samička od bažanta. Takže tady kvočná, tohle je fotografie od maminky Lukáše z 5. třídy a Martinky ze 2. třídy. Na Martinku vždycky zapomenu, když mi její maminka něco pošle, takže dneska to napravuji. Ještě tuto fotografii mi poslala. Tady si samozřejmě můžeme říct, že ta fotografie je trošku fingovaná. Ta kočka se ani úplně netváří na to, že by to vejce chtěla vysedět. Takže buď omylem si k němu sedla, nebo omylem někdo pod ní to vajíčko podstrčil, omylem v uvozovkách, ale samozřejmě slepice a ostatní ptáci jsou vejcorodí, zatímco savci, až na malé výjimky, jako je ptakopis nebo ježura, tak jsou živorodí. Takže kočka, až se rozhodne mít mláďata, tak nebude vysedávat vejce, ale porodí živá mláďata a ty pak bude krmit mateřským mlékem. Proto kočka patří mezi savce. No a teď by mě zajímalo, jestli někdo uhodnete, či jsou tato vajíčka. Tato vajíčka jsou asi na fotografii, která není z letoška, protože vajíčka tohoto živočicha se objevují až někdy kolem prázdnin, ale v této době se ten živočich začal pářit. Dobře si všimněte, že to je pravděpodobně na nějakém kompostu nebo na hnoji a to je typické místo pro tohoto živočicha. A ještě vám můžu dát jednu nápovědu, nejenom, že ta vajíčka jsou daleko menší, nebo o něco menší, je daleko, asi není úplně přesné, ale menší než slepičí vejce, ale také nemají vápenatou skořápku. Jsou v takové kožovité skořápce. A někteří už teda tuší, že autorem těchto vajíček je tento živočich. Takže my už jsme se bavili o slepíšovi a říkali jsme si, že slepíš je ještěr, beznohý ještěr, a teď máme před sebou konečně také nějakého hada. Tento had je náš nejběžnější. Je to užovka obojková a ten svůj název získala podle takových půlměsíců, které má za hlavou. Takže obojek, takový žlutý obojek ze dvou žlutých půlměsíců za hlavou. Nejběžnější pravděpodobně u nás je právě možná kvůli tomu hnoji a kvůli těm kompostům, protože ona se poměrně hodně rozmnožila v dobách, kdy lidé začali zakládat právě malé zahradní kompůstky nebo právě nějaká hnojiště, protože to je ideální místo, kde ta užovka nebo kde se vytvoří tolik tepla, aby ta vajíčka dozrála. A užovka samozřejmě není nebezpečná, není to jedovatý had, na jedovaté hady se teprve podíváme, ale i přesto s ním mám jeden takový nepříjemný zážitek. Jednou se mi stalo, že jsem chytil užovku, abych ji ukázal žákům a ta užovka najednou mě potřísnila nesmírně páchnoucím
sekretem, takovou velice páchnoucí látku. Jo, víte, že jsem dělal v laboratoři, takže už jsem nějaké smrady zažil, ale tohle to bylo něco neskutečného. Vykoupal jsem se ve Vltavě, poprosil jsem, aby mě nechali osprchovat lidi poblíž v chatě. Přesto jsem měl problém vůbec se dostat do vlaku, jak hrozně jsem od toho smrděl. Takže bacha, úžovka není nebezpečná tím, že by vás mohla uštknout, ale když máte smůlu, může vypustit velice páchnoucí látku, kterou vás potřísní. Tak, tohle už je letošní fotka zaručeně. To je zase od Krištůvka ze Stráže. Ještě dneska jednu jeho fotku uvidíme. Takže on mi psal, nebo maminka mi psala, že on se úplně nadchnul pro hady, když takovéhleho jednoho viděl. Takže tady už letošní užovka obojková. No a já už mám i zmy. Myslím, že ta fotografie je ze 4. dubna. Šel jsem sám na procházku a potřeboval jsem najednou na záchod, takže jsem si našel takové křoví a najednou se to listí pode mnou pohnulo. Měl jsem štěstí, že ta zmije ještě nebyla dostatečně vyhřátá, že teprve získávala jako studenokrevný živočich teplo, takže se nechala vyfotit, nakonec jsem si ji vzal na klacek, nějak se tomu nebránila, protože ještě nebyla vyhřátá natolik, aby mohla zautočit. Ale určitě na ní vidíte ten výhružný postoj, jak je stočená, jak má tu hlavu připravenou k vymrštění. Zmije obecná je náš jediný jedovatý had, aspoň zatím. Víme, že díky oteplování v Evropě, takže spousta pavouků a ploštic, jak jsme zatím viděli, nebo šakal, se pohybuje směrem od jihu na sever. Takže třeba k nám doputuje i nějaký jiný druh jedovatého hada. Například v Rumunsku mají takových jedovatých zmí 4 druhy a tu naší zmi obecnou ani moc nepovažují za příliš jedovatou. Za prvé má málo jedu, za druhý není moc agresivní. Ona totiž využívá trošku jinou strategii. Ona má takové citlivé body ze spoda na těle a díky tomu vnímá otřesy, takže nejlepší obrana proti zmi je v přírodě pořádně dupat a nepřekvapit. Tak, a kdybych se teď zeptal, jak poznáte užovku od zmije, tak mi většina z vás řekne, že má na zádech klikatou čáru. Ale já jsem sem přidal schválně tenhle ten obrázek, protože když jsem ho dělal, tak to bylo fucené kousek od pláže a spousta lidí z té pláže začalo utíkat a křičelo zmije, zmije. Tohle to je pravděpodobně užovka podplamatá a když se podíváte, tak má taky na zádech takový černý skvrny. A když se pohybuje, když se plazí, tak ty skvrny vypadají vlastně také jako klikatá čára. Tohle u nás takovou podobnou barvu ještě má užovka hladká. Takže říct, že poznáte užovku od zmije podle té klikaté čáry, není úplně nejpřesnější. Třeba i z důvodu, který vám ukážu nyní. Jo? Protože hadi mívají různá zabarvení. A třeba zmije, kromě té typické barvy, jako má tenhle ten jedinec, tak může mít také takhle krásně černou barvu. A teď tam najednou žádná ta klikatá čára není. Ale každopádně tam určitě není ten půlměsíc, jaký jsme viděli u užovky. Tak. A daleko lepší je rozlišovat užovky od zmí, například podle očí. I když je pravda, že když utíkáte před hadem, tak se mu těžko budete do očí dívat. Takže užovky mají tu zornici, to znamená ten otvor, kterým koukají, tak mají takhle kulatý, zatímco zmije mají takhle svislou čárku, mají tam jenom takovou štěrbinu. A nebo se můžete orientovat podle tvaru hlavy. Zatímco užovky mají tvar hlavy takový kulovitý, tak zmije mají ten tvar hlavy jakoby do trojúhelníku. Takže užovky a zmije. Nejenom ty naše, ale třeba kdybyste se s nějakými setkali někde na dovolené. No a když už jsme u těch plazů, tak už jsem tady dlouho měl fotografie od některých z vás s ještěrkami, takže tady přidávám ještěrky tak, jak je vyfotil Mariánek z první třídy. A tady ještěrky od Anešky, to je ze druhé třídy, a od Rouzí z první třídy, akorát
se mi přehodily, takže tato je od Rosie, zatímco tato je od Anežky. Pravděpodobně se jedná o ještěrky obecné, i když u toho obrázku Mariánka jsem trošku pochyboval, jestli to třeba není ještěrka živorodá. Tak, a abyste si nemysleli, že jedovatý jsou jenom hadi, tak si představte, a teď jsem si tam překryl obrázek, že jedovatý jsou i někteří ještěři, konkrétně dva ještěři, jmenují se korovci, jeden se jmenuje jedovatý a jeden mexický, ale nežijí u nás, protože žijí v Americe, takže u nás se žádného ještěra bát nemusíte. A teď jedna slíbená bomba na závěr. Když jsem vám poprvé ukazoval Majku, tak jsem říkal, že to je poměrně vzácný jedovatý brouk, a abyste mi během několika dní zavalili poštu spoustou majek. Tak, no a včera jsem říkal, že jsem viděl takový malý zázrak. Viděl jsem bežďáru Dudka Chocholatého. Viděl jsem ho poprvé v Čechách a viděl jsem ho po několika letech. No a co se nestalo? Od rána už mi dva lidi psali, že viděli Dudka přímo v oknech. A nakonec mi odpoledne poslala maminka od Krištůvka vyfoceného Dudka ze stráže od rybníka. Kdo ho pořádně nevidí, tak je tady. Tady jsem ho ještě zvětšil. A pro jistotu jsem vám ještě Dudka stáhnul z internetu. Takže takhle vypadá pak Dudek zblízka. Foťte Dudky, uděláte mi velkou radost. Připomínám, že bych hrozně rád, kdybyste někdo chytil nezmara. Foťte staré letopočty a hledejte k ním nějaké souvislosti a uvidíme se zase zítra. Prozatím naschledanou.